Nové video, ty trubko. Jo, nesnáším vás. To je trubka. Žiješ? Já jsem trubka. Come back. Jdem si dát ještě druhou rundu. Koukej se na ty mezery mezi tím. Taky velký mezery. Jo, jdem si to dát ještě jednou. Kdo to nedá se mnou? Zašropovaš se. Pojď Sašo, ten to. Ne, nejde se. To víš, to bude video, to půjde na YouTubeko, to si pij, že to půjde na YouTubeko. Kámo, pojmenuj to postižený kluk. Papíry na hlavu. Postižený kluk. Postižený kluk, další bitka. Já myslel, že se padá úplně jinak. Patáku, 3, 2, 1, go. To byla držka. Jo, ty tomu se říká rapet. Patáku, pojď zarepovat. Saša chce ještě, Petře. Jo. Jdem ještě. Saša chce prý taky hodit dolů. Ne. Já jsem chtěl jet ty. Viděl jsi ten skok? S ním, aby si házela, než to předtím. Hej, nemám to otřený. Jenom trošku. Já si dám vezmu rukavičky. Kamu ta kočka nás to nasleduje.